Ve středu 10. září byla v muzeu Boskovicka zahájena výstava Krajina Otylky mýma očima. Paní Vítková, jak vůbec vznikla tato soutěž? Tato výtvarná soutěž vznikla jako součást projektu environmentální výchovy, kdy jsme se přihlásili s dotací k Jihomoravskému kraji na téma Pečujeme o významný krajinný prvek. Tento významný krajinný prvek je právě v místě, kde je umístěna kulturní památka kaple svaté Otýlie, takže se nám tady tyto dvě oblasti, ochrana životního prostředí a památková péče a ochrana vlastně spojily. Celá výstava vlastně ukončuje celý projekt environmentální výchovy a současně zapadá i do období, kdy si připomínáme památkovou péči ve smyslu Dnu evropského dědictví. Výtvarné soutěže se zúčastnili především děti. Dospělé výtvarníky zastupovala paní Zdena Tyrková. Paní Tyrková, co vás motivovalo k účasti v této soutěži? No, když jsem se dověděla o vyhlášení této soutěže, tak jsem si uvědomila, že krajina u Otylky a kaplička je jedno z mých nejoblíbenějších míst, kam v Boskovicích chodím. Dřív jsem tam chodila s dětmi, když byly malé, ještě s kočárkem. V pozdější době teď už tam jezdíme s manželem na kole a vždycky si tam úžasně odpočineme, protože ta krajina je tam krásná, taková tichá, má prostě v sobě takové kouzlo. A když jsem se dověděla o vyhlášení této soutěže, tak prostě mě napadlo, že bych se pokusila tu Otylku nějak nakreslit a zúčastnit se také té soutěže. Mezi oceněnými výtvarníky byly i děti z dětského domova Boskovice. Co vás vedlo k účasti v této soutěži? Tak naše děti tady tu lokalitu velice dobře znají, protože je častým cílem našich turistických vykázek anebo i cyklovýletů. Kolik dětí se z domova zúčastnilo té soutěže? Malovalo zhruba asi 15 dětí a my jsme si udělali takový předvýběr u nás v dětském domově a z těch 15 prací jsme vybrali plus minus asi 7, které jsme odevzdali. Kdo vyhrál u vás v domově? U nás v domově vyhrál Martin Steins. Zde je Lucie Dobrovolná. Na vernisáži zaspívala Veronika Ertlová. Výstavu si v arkádách muzea Boskovicka můžete zdarma prohlédnout až do husích slavností. Od kaple svaté Otýlie pro BTV Jaroslav Parma.